osoba, který se stará o tento postelí svatého Vojtěcha. Dnešní noc je nocí kostelu. Je to akce, které se zúčastňujeme poprvé, takže vítám tady u nás sbor z ničeho nic s jeho sbormistrem panem Vojtěchem. Oh,
krmí dadu. Je to ostrov trošku, myslím, na severu, tam jsou velice chladní, klidní lidé. Psací stůl, ta gitára, šuplík a tam pod tím byla tato už dávno ztracená písnička. Tak na dva. Oh.
místní, je u kole babka. Kde se? Máš na rodinu? Ne. Nemáš. Ani zpomínky, ne? Z českého dubu, kde to zpívala Marie Paulová před nějakými skoro 150 lety. Aha. Tady mě teklo hůce vidno. Oh,
před školou na Kratické. Můžete se přidat. Zpíváme spíš pro radost. Zatím... No, pro radost. Tam se mluvilo o svatbě, tak jedna opravdu krásná svatební odsud ze severních Čech. Zvláštní nádherní videa to je. A ta písnička taky. Můžeme?
mačká sůl, prší, prší, ovčáci do čtverečka, jak se to jmenuje. A jednu z takových krásných dnešních francouzských písní uvede Směrda. Máte si tušky, poznamenejte si. Kohout na víně. Pokud se vám nepodaří přejet autem kohoutka, tak si kupte jedno mladé kuře, rozporcované na 4 kusy, 3 lžíce másla, 100 gramů anglické slaniny, 4 šaloty, 1 mrkev, 150 gramů šampionů, 2 stroužky česneku, svazek bylinek, buket kárny, petrželka, vodkový list, tymián, 5 ml vínovice na flambování, láhev červeného vína, nejlépe rulanské modré či modrý Portugal, oříšek másla na zahuštění a pak už jen. Jeden z nás je jako havrán, černý, černý, naše.
Nějaké brigádníky? Jo, dobře, ještě někoho. Tak počkajte, to je Putě. Jenom výborně placený. Budete mě takhle posouvat tý noty, jo? Odsud si ostrovy, tady je koneček. No, to já taky ne. Připojte se k nám a zase někdy třeba na skvělé.